Tenhle rozhovor jsme točili už skoro před 6 lety a já vlastně dneska stejně jako tehdy nemám ani páru, kým vlastně Ivo Rytik je. Jak bych ho měl představit, jak bych ho měl oslovit. A i proto jsem ho tehdy představil jenom jménem a první otázku, kterou jsem mu položil, byla: čím se živíte? Zajímavá otázka. Živím se různými věcmi. V tom takovým v podstatě moje hlavní činnost je poradenství a radit lidem, jak mají dělat dobrý biznis. Jako co je to, co umíte? To, co umím. Co to je? A stýkám se s tisíce lidma a myslím, v podstatě za tu dobu jsem pochopil, že některé biznesy fungují tak, jak si myslím, a když se o tu zkušenost poradím a ty lidi vydělají ty prachy, tak se podělím. Takže víte, jak funguje biznis? Já si myslím, že jak funguje biznis. Tak já nejsem politik, já nejsem státní úředník, já nejsem veřejně osoba činná, já jsem člověk privátní, to znamená, si můžu říkat každému, co chci, jak chci. Ale abych nepřeskakoval, tenhle rozhovor vznikal vlastně dost neuvěřitelně. Bylo to rok po rozjetí kauzy Nagyová a po pádu vlády Petra Nečase a zdálo se, že nějakou roli v kauze bude hrát tak trochu tajemný Ivo Rytik. Nám se nedařilo ho vůbec oslovit se žádostí o rozhovor a tak jsem mu prostě v jednu chvíli napsal tweet. Já to považoval spíš za takový vtípek, protože takhle se přece rozhovory nedomlouvají, ale on k mému totálnímu překvapení odpověděl na Twitteru a s rozhovorem souhlasil. Na ten rozhovor jsme se připravovali extrémně pečlivě, myslím, že na to padl minimálně týden a bylo to také komplikované v tom, že jsme nevěděli, jak se vlastně tenhle člověk při rozhovorech chová, jak reaguje, jak přemýšlí, jak mluví. Mám totiž pocit, že jsme byli možná jediní z audiovizuálních médií, kdo s ním na kameru mluvil. Samotné interview bylo taky zvláštní. Ivo Rytik dával dost okázale najevo, že na všechno kašle, že má všechny na háku a na druhou stranu mi říkal, že ho vyslýchám jako policajt a stálo mu za to být místy vůči mně útočný. Někde v polovině rozhovoru se začal potit a jakoby si obrušoval nehty, což byl pro mě signál, že se už necítil úplně komfortně. Můžu vám ukázat pár fotek, řekněte mi k ním něco. Jasně. Počkejte, já se přelistuju. Tady jste na fotografii s Petrem Bendlem. A co? Omlouvám se. A co? Tady jste také na fotografii s Petrem Bendlem. A co? Vy jste pro něj nebyl blízký člověk? Myslíte, že z dvou fotografií uvážíte, že jsem blízký člověk? Já se ptám. No, já nedovozuju nic, proto jste tady, blízký, abyste mi odpovídal. No já vám říkám, že blízký člověk nevychází z dvou fotografií na Glofen turnaj a tuším někde, myslím, Žlutý Lázně. Dobře. Jak jste se potkali? Pane redaktore. Já se potkám moc s mnoha lidmi, jestli se ptáte, jak jsem se potkal s Petrem, tak skutečně nevím, kdy jsem se potkal. To mě přivádí v úžas. Tohle, jasně. To je Martin Roman, bývalý generální ředitel ČSÚ. Jak jste se potkali s ním? A jakou roli on tuším, že pro vás, to, nebo tohle, on pro něho hrajete? Tohle tuším na tenis, tohle tuším fotka z Davis Cupu, myslím. A každý ví, že já asi Martin Roman mám rádi tenis, tak jsme se přebodili na tenisový. Jste přátelé s Martinem Romanem? Nejsme přátelé, jsme dobrý známí. To, co jste mi tady teď popisoval ohledně toho, co děláte pro některé lidi, tak něco z toho děláte, nebo jste dělal tady pro Martina Romana? Tady se mě ptáte na to, jestli jsme byli spolu na tenise. Já vám říkám, že jsme byli spolu na tenise, ale pro Martina Romana jsem pracovně nikdy nic nedělal. Ne. Pracovně nic? Ne, nikdy. Jako ten člověk tady ze zadu potom z kontextu z té další fotky, to je... Tady měl nějaký příslušník veřejné bezpečnosti, protože tyto otázky, které slyším, jsou přesně ty totožné, které jsem dostával v Bartolské ulici. To je sice možný, mě to prostě zajímá. To vám můžu dát rovnou ten protokol, abych se chvíli tam vzal. Dokonce, myslím, na 15 celý ofocený. Ten člověk na té fotografii je také současný generální ředitel ČSÚ Daniel Beneš. Vy jste letadlem cestoval na Davis Cup s bývalým a současným generálním ředitelem ČSÚ. To je náhoda, nebo se znáte, přátelíte se? Trošku ty otázky se myslím, že budou trošku zajímavější. Kaliber vašeho člověka, na to už se mě ptá asi 150. člověk. No tak je to letadlo Gulfstream, pěkný letadlo. Tuším, stojím tady u letadla, nenosím kufry, jak jsem psal na Twitteru. To tam se asi splet a tohle tuším je Beneš. Ta otázka zněla... Otázka dělal jste něco podobného pro pana Beneše? Já jsem pro pana Beneše nic nedělal, akorát stojím u letadla. Znám se z tenisu, vidíte, tady je zrovna tenisové utkání. Jste přátelé přes sport? Přátelé přes sport. Tak jsem vypověděl do protokolu veřejné bezpečnosti. Stále je to ale jeden z nejzajímavějších rozhovorů, které jsem kdy dělal a evidentně nejen pro mě. Po pár letech jsem se doslechl, že mezi některými státními zástupci bylo tohle interview dost populární, protože ukazovalo, co mohou v trestním řízení po té komunikační linii od Ivo Rytiga zhruba čekat. No asi, když mám zlomenou nohu a má nějaký můj kamarád z tenisu, třeba Boček nebo někdo Bendl a řeknu mu,
na té nemoci jsou výborný, by si tam nechal ošetřit tu nohu, tak jedna z toho, protože ta nemocnice je výborná, mám si zkušenosti. Já říkám, Homolka je dobrá, když se mě někdo zeptá, je to zrovna činitel vysoký, řekl, ta Homolka je výborná, fakt je výborná, tak mu doporučuji, že tam je. A si poprvé dostáváme ke konkrétním věcem, které děláte. Teď jsem zjistil, že vy děláte kromě jiného to, že... Radím, kdo se kde si má do ošetřit tím... zlomenou nohu. To jo, ale za veřejné peníze. Ježíš marna. Já se tomu hlásím, já neříkám, že ne. Jinými slovy, v podstatě státem vlastněná společnost si vás najala za několik milionů, abyste... Ne za několik milionů. Vidíte, kolik máte vycházet, co to jsou, podívejte se, za kolik to je několik milionů. Musíte vy si pravdu. To nepamatujete? Nepamatuju, to je pro mě. Tak o čem se tady bavíme, když to nepamatujete? No, že se nesmí lhát. Když máte tu smlouvu, tak musíte říct, kolik tam těch peněz je, já se nepamatuju. A neměl byste to vidět vy? No já určitě to bylo několik milionů. A myslíte, že i kdyby to bylo 10 tisíc, že je to pořád konkrétní? Na policii, musíte mluvit konkrétně, když se mě ptá, to jsou Max, jdete konkrétně. Já se celou dobu, pane Rytigu, ptám konkrétně. Tak říkáte několik milionů, tak já říkám, že to není několik milionů, protože na to odpovědět nebudu. Ptám se jenom, jestli je prostě korektní, aby si, je to korektní? Aby si vás, a proč by to nebylo abyste korektní? Šířil... A proč byste v televizi za moje prachy? Ještě jednou. Proč byste v televizi za moje prachy, jste byl točet jednou? Nebo jste byl? To je tak nějak ze zákona. No a ze zákona již marná, no, tak se to za moje prachy, ne? A já jsem říkal, no tak je to celá sympatický mladý muž, líbí se mi, už jsem vás viděl několikrát, říkám, za ty mu ty prachy dám, bych té televizi byl. Takže když realizace někdo... trvalé komunikace s klíčovými představiteli veřejné sféry je to, že říkáte svým známým, že na Homolce je to dobrý. Například. Za to dostáváte peníze. Já to nic nedostávám. Musíte se podělit, ta smlouva byla nebo nebyla. To bylo za to jste dostával peníze. Dostal jsem peníze za předmět té smlouvy. Protože si to v tom předmětu smlouvy je napsáno tohle, o čem se tady bavíme. To znamená, že jste dostával peníze za to, že jste říkal, že na Homolce je to dobrý. Například jsem říkal, že na Homolce je to dobrý.